Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. V minulém videu jsme si ukazovali tenhle malý plastový kompostér. Rozkládali jsme ho a přehazovali jsme kompost a dívali jsme se, kolik kompostu nám za rok tenhle malý mobilní kompostérek vydal. A byla jsem sama překvapená, že to vydalo až 15 pytlů takhle pěkného kompostu. To se až nechce věřit, že z takhle malého kompostérku tolikle pytlů kompostu to vydalo. Pokud někdo uvažujete, že si takový kompostérek malý na zahradu koupíte, tak tenhle vřele doporučuji. Je sice plastový, což se nějakým přírodomilům nemusí líbit, ale mně se to líbí moc, protože je to materiál, který tu vydržel nějakých 15 až 20 let. Kompostérek je malý, nicméně, jak jsme si řekli, tolikle kompostu to vydá na nějakou malou zahrádku, si myslím, že je to úplně ideální. Krásně se to jednoduchým způsobem rozkládá, rozložíte, složíte, přemístíte kamkoliv chcete. Ale to jsem si koupila na podobném principu udělaný kompostér ze dřeva, jsou to takovéhle laťky s výřezy, tak si ho jdeme dneska postavit, protože minule se na něj nedostalo a slíbila jsem vám, že si ho ukážeme, takže dneska si ho ukážeme. Postavíme si ho a uvidíme, jak bude vypadat takovýhle dřevěný kompostér. Když jsem loni začala pracovat v novém skleníku, tak jsem velice záhy zjistila, že ten plevel a to, co jsem vyčistila z toho skleníku, se mi nechce nosit někam hodně daleko, protože jeden kompost mám za domem, druhý kompost až tamhle v rohu na druhém konci zahrady, a tak jsem to začala házet tady prostě nahromadu před skleník. No a tak jsem si řekla, že určitě nějaký kompostér budu ho potřebovat tady někde vedle toho skleníku, abych to mohla vyčistit a jenom to jednoduše nasypat do toho kompostéru. Chtěla jsem si koupit ten plastový, na který jsem zvyklá, ale jak jsem se tak dívala, stojí kolem 1200 až 1500 korun a já jsem si říkala, no já bych jich tady chtěla mít takhle více, no. Ještě tamhle vzadu máme zeleninovou zahradu, tam by se také jeden hodil, takže jsem volila tu levnější variantu. Vybrala jsem si tenhle dřevěný kompostér, který teda na tom obrázku, na té fotce, na internetu vypadal nádherně a stál kolem asi 450 korun nebo něco do 500, takhle. Tak jsem si řekla, no tak fajn, tak si můžu koupit rovnou 2, 3, 4 a rozestavit si je různě po zahradě. A víte, když to viděl, tak říkal, prosím tě, taková prkínka jenom takhle jednoduše nařezaná, to nekupuj, to ti můžu vyrobit. A já jsem říkala, no prosím tě, co bys to vyráběl, když to můžu koupit za tak levno? To se asi nevyplatí vyrábět. No tak jsme tam dojeli, bylo to v nějakém tom obchodě Baumax, Hobby, nepamatuji si přesně kde. A měli tam už jenom na zemi nějakých pár, asi takové 3, 4, všechno to bylo téměř vyprodané. Tak jsme to tam prohlíželi a říkali jsme si, hele, když to ale nevypadá tak zas moc pěkně, jako to vypadalo na tom obrázku. Tam to vypadalo jako taková silná, pěkná, taková žlutá, pěkná prkínka. A tady, když se na to podíváte zblízka, tak ono je to takové zelené, takové nepěkné, taková tenká prkínka otřepaná, tak se nám to příliš nezdálo. Obzvlášť, když jsme viděli tady ty zelené fleky na těch prkínkách, tak jsme si říkali, no pane, je to tady, ještě to ani nestačili vyprodat a už jim to tady plesniví. A tak jsme se tam ptali nějakého toho zaměstnance, že co s tím je, jak to, že je to takhle opleslé. A on nám naopak řekl, že to zelené na tom, to je nějaká impregnace proti té plísni a je to dělané v nějakém tlakovém hrnci nebo tak něco, takže ta prkna by měla velmi dlouho vydržet. No, tak jsem sama zvědavá, říkala jsem si za tu cenu nějaký rok, 2, 3, možná 4 to vydrží a při nejhorším, kdyby to oplesnivilo ze spoda, ta prkínka některá, která by byla u země, tak hold budeme vyměňovat ta prkínka, nebo se ten kompostérek sníží a nebo podle tady toho mustru pak můžeme i ta třeba vadná prkínka vyměnit, vyrobit jenom těch pár prkínek a vyměnit je. Nevím, jestli to vydrží 20 let, jako ten umělý kompostárek, který jsme viděli, ale určitě nějakou dobu to vydrží. No tak si ho jdeme složit a uvidíme, jak bude fungovat.
Chvíli jsem uvažovala, že si ten kompostér postavím tady přímo před ten skleník, protože jsem si házela ten bordýlek hned tady prostě před dveře, ale to mi nepřijde zase tak estetické, aby tady hned byly nějaké tlející věci, i když takový pěkný kompostér, hezky založený, nesmrdí a i to může pěkně vypadat. Ale řekla jsem si, kompost má být ve stínu, tady takhle pojedu jednoduše kolečkem kolem skleníku a dám si ho tady dozadu, tady to nikomu ničemu nebude vadit. Má tady strom z jedné strany, lísk z druhé strany, skleník z třetí strany, takže tady bude pěkně ve stínu, sluníčko sem bude trošičku prosvítat, takže to bude pro něj ideální pozice asi a můžu sem házet potom různý bordýlek. Tady jsem si nasadila teda pěkný nový jasmín, který už rostl hezky, ale to jsem ještě nevěděla, že tady budu chtít ten kompostér, ale myslím, že se sem pohodlně vejde, takže zatím ho postavíme tady. A Žofínek už se jde podívat, co to tady máme. Jo, pořádně to poškrábej, pořádně to označ, aby si věděl, že to je tvoje. Tak jo. Jo, fine, jdeme to rozdělat. Pozor, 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 pozor. Tak. No. Takže Žofínek aspoň poznačí ten jasmín. Tak. Koukněte, jak je to zelené. Tak jak nás ujistili, takhle je to v pořádku. Jestli to je nějaká impregnace na tom. Jofine, tohle je velmi jednoduchý kompostér. Vidíš? Prostě takhle. Všechny jsou stejné, tak je to asi úplně jedno, jak to uděláme. Jo, tyhle lištičky čtyři. Tyhle ty jsou čtyři jiné. Tady jsou čtyři takovéhle tenčí, takže dvě půjdou do spod a dvě nahoru. Tak přátelé, máme to. Složení tohoto kompostéru nám trvalo několik málo minut a máme to hotové a vypadá to bytelně. Vítečku, pojď se podívat na můj nový kompostér. Hustý. Hustý. Je to fakt pěkný. Takhle to vypadá lépe než ta prkínka obyčejná v tom obchodě. A vidíte, že i Žofínkovi se to líbí. Kompostér takhle vypadá moc pěkně. Vypadá to stabilně, krásně to drží, když se nějaké prkínko nám strouchnivý, spráchnivý, tak ho prostě vyměníme, podle toho vyrobíme. Co, Žovko? Tak já jsem si koupila tyhle kompostérky dva, ale jak to tak vidím, tak si asi poběžím koupit nějaké další. Takovýhle kompostér by mohl být pomalu každého záhonu. Je to pěkné, do nějaké malé zahrádky, úplně super. A do velké zahrádky úplně super několik, že? Tamhle z druhé strany toho stromu by mohl být ještě jeden. No tak já to tak vidím, že asi pojedeme ještě na výlet, koupit alespoň dva, tři, čtyři takovéhle kompostérky. Líbí se mi to moc, jak je to jednoduché. No tak si tam rovnou něco dáme, ne? Když už to máme. Na spodek každého toho kompostu dávám kvůli prozdušnění od spoda nějaké takovéhle větší větvičky a teprve na to pak dávám další materiál. Takovýchhle velikých stonků od topinambur tady máme dost a dost po celé zahradě. To přijde asi spálit, protože
takovéhle stonky, to by tam dlouho tlelo, ale na ten spodeček jich pár dám. A rovnou na tu kydnu tady ten bordýlek, co jsem si vytáhla loni ze skleníku. Čím dřív vy budete chtít mít ten kompost hotový, tak to musíte pochopitelně nadrtit, nasekat, nastříhat na nějaké malé kousíčky. Ne na takové velké šlahouny, co tam dávám já, ale na kompost na přehazování a na rychlou výrobu, takových tady máme více. No. Tohle to bude sloužit jenom jako kompostík na odkládání nějakého plevele a primárně teda nějakého plevele z toho skleníku nebo tady z té posekané trávy. A tam mě stačí, že to tam budu mít prostě místo na to, kam to budu dávat a že třeba za rok se budu těšit, že budu mít krásný kompost, jako jsme viděli tam za barákem v minulém videu. Také tu můžu prokládat, navrch teď tam dám trochu fermentovaného listí. Tak, tady na to listí dám dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí je sorbent, je to pomocná půdní látka, nasává do sebe živiny, které pak v sobě zadržuje a dlouhodobě vypouští. Takže to tady taky dáme. To dřevěné uhlí, aby nasálo nějaké živiny od spoda i od zhora, tak to poleju rozpuštěnými slepičinci ve vodě. Ať se to pěkně nacucá. A aby nám to ze zhora nevysychalo, tak to přikryjeme peřinkou. Tak, já mám kompostérek hotový. Složené to bylo raz, dva. Líbí se mi to moc. Otázka je, jak dlouho to vydrží. Ale určitě několik let se z toho budu radovat. A můžu začít pracovat ve skleníku a vrstit sem další materiál. Druhý ten kompostérek si dám do části zahrady, kde bude zeleninová zahrada, políčka, takže tam budu zase plít a abych to neměla daleko, šup, rovnou to budu házet do kompostérku. A jak to tak vypadá, tak minimálně ještě jeden, dva bych si na zahradu pořídila. Protože je to taková i pěkná zahradní dekorace. Co říkáte? Tak jo, tak to bylo mé dnešní video. Minule jsme viděli plastový kompostérek, teď jsme viděli dřevěný kompostérek a pokud plánujete nějaký takový pořídit, určitě doporučuji takovýhle jednoduchý, který se dá takto snadno rozebírat, abyste si ho mohli rozebrat, přehodit, odníst snadno někam a sestavit zase někde jinde. Tak. No a já se těším na práci na zahradě, doufám, že vy už taky pečlivě pracujete, připravujete zahrádku na setí, na sázení a já se s vámi loučím, budu ještě tady chvíli pracovat na zahradě, stříhat nějaké keříčky, nějaké ty suché větve, prostě takový jarní zahradní úklid. Tak jo, mějte se krásně, ahoj!